Ahoj, vítám vás u mojeho už 14. dílu z mojí Minecraft Let's Play série a dneska budeme tak nějak pokračovat na stavbě baráčku, nebo respektive ho dostavíme a začneme se stěhovat, protože už bylo na čase. Jelikož prostě tady mám v těch Českách hrozný bordel a hrozně mě to štve. Jsem to tak nějak zkoušel porovnat ty Česky, ale to prostě nejde, přehazovat z jedné Česky do druhé, tady už je to tak přeplněný, že už to nejde. A dneska se teda vrhneme na dostavbu baráčku. Jsem tak nějak za kamerou něco málo dodělal. V první řadě jsem se tady přichystal kolem dokola už něco. A vevnitř jsem teda zatím nic neudělal, tady je to furt stejný. Já si teda vezmu nějaký věci, vrhneme se to rychle dostavit. Mimochodem jsem tady ještě odkopal něco, aby jsme to prostě mohli dodělat. Tak já se vezmu nějaký lístí, který na to budu potřebovat, ten armor si můžu oblíct. Na ten armor tyho se musím vždycky dívat, to je taková paráda mít takový armor. To jsem nikdy v survival neměl. A asi nachystám nějaký věci, nevím co ještě na to budu potřebovat všechno. Minimálně tohle. Ještě asi schody si budu muset přidělat, nevím jestli mám dost dřeva. Tady jsem si nachystal nějaký věci na výbavu dovnitř. Jo, ještě by si mohl udělat item framey, na to nemám dost dřeva, tak nic, co uděláme potom. A vezmu si ty sleby a už by to mělo být asi všechno, takže já to tady teďkom půjdu dodělat, pravděpodobně to asi dodělám ve střihu. No, budu to prostě prostřihávat a dodělám to tady. Tak já už tak nějak to mám skoro hotový, ještě tady dovyplním ty mezery. A jsem chtěl jenom říct, že pravděpodobně asi ve středu vyjde unboxing na novou myš a klávesnici, co jsem si koupil. Dohromady jsem za to dal asi 1700. A ještě jsem chtěl říct jednu věc a to už nevím přesně kterou. Já mám to správně, dobrý. Jo, včera jsem vydal video 6 kg na UHC ranech a už je tam dneska 11 lajků, což na žádným z mojich videí není touhle dobou. A na to, že jsem ho prostě vydal to video včera, tak musím říct, že je to super. Takže hrozně moc díky za lajky a odběry, které mi dáváte. Dobře, tady jsem to trošku splet, tady to listí úplně bejt nemá. Asi takhle. A tady totiž budou zase schody pokračovat. A tady ještě takhle to bude a tady by měly pokračovat schody nahoru. Tak. Ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, ale to už nevím, co to přesně bylo. Teďkom si vezmu ještě další listí a to dáme tady takhle nahoru. Mezi to ještě pak dáme ploty. A mělo by to vypadat docela hezky. Aspoň hezky to vypadalo v mém kreativ světě. A jo, už vím, co jsem chtěl říct. Zesílil jsem mikrofon na 100%, takže teďkom, já jsem to video vždycky zesiloval, když jsem ho upravoval. A teď jsem zjistil, že ten mikrofon jde ještě o něco zesílit, takže jsem ho zesílil. A omlouvám se, když ty zvuky budou, když to bude jinak hlasitý než v tom minulém videu. Posledních minulých videích, kde jsem to zesiloval vlastně, a když jsem to upravoval. To je tak nějak všechno, co jsem asi chtěl říct. Dneska se teda přestěhujeme, toto už mám podle mě asi hotový, tak jak bych to chtěl mít. Se podívám na to z dálky, jestli tomu ještě něco chybí, ale vypadá to, že ne. A všechno nám vystačilo úplně krásně, i to dřevo. Jo, to už se mně líbí takhle. Doufám, že se vám ten baráček bude taky líbit, můžete mi napsat do komentářů. Jako není to nic úplně extra ultra epickýho, nejsem žádný velký stavitel a dám se na to trošku z výšky. Asi myslím jako, že na mě dobrý, na mě to vypadá dobře. Už jsem postavil i horší věci. A jednu věc, kterou jsem ještě zapomněl zmínit, a to je epická lopata. Tu lopatu už jste viděli, ale neviděli jste, že na ní mám mending, který jsem scháněl asi hodinu.
protože jsem byl v našich dvou vesnicích a tam jsem hledal vesničany, který by ten mendik prodávali. Koupil jsem ho za 26 emeraldů a jednu knížku, což není špatný. Našel jsem ještě jednoho, co to prodává za 36 emeraldů a jsem teda hrozně rád za ten mending, protože ta lopata tak nějak se hodně opotřebovává a teď mi vlastně nebudu muset opravovat, no je samoopravovací, což je úplně super. A teďkom se teda vrhneme na stěhování do našeho domu. Až tam budu muset tak nějak líp osvětlit, ale to by taky neměl být žádný velký problém. Můžu si vzít nějaký šutry, ještě nějaký dřevo, kdybych potřeboval na něco. To asi potřebovat nebudu, jo, ty sklady ještě si vezmu. Tak a teďkom tak nějak se tam přesuneme všechny věci, co tady máme. Včetně té postele, to si pak udělám ještě jednu. Tak, vezmu si všechny tady tyhle ty věci. Miliardu věcí a potom začneme přesouvat i tam ty věci. To pravděpodobně všechno udělám asi v timelapsu, nevím. Tak aby to zase nebylo nudný. Zkontrolujeme, jestli tady nejsou nějací bubáci. Tak, tady teda bude sklad, tady už to mám promyšlený. Tady to bude hodně jednoduchý. Tady takhle uděláme ty pozice. Tady to nevychází úplně symetricky, protože toto je zase jiná velikost baráku, než jakou jsem mýval dřív. Tak. Super, jsem se podíval do kreativu. V tom novém baráčku to vlastně promyšlený úplně nemám, ten sklad. A tady to taky nevychází, myslím. Jo, jo, tady už mi jak to mělo vycházet, OK. Tady to bude ve středu trošičku jiný. Tak ještě musím tenhle ten sloupek dáme pryč. Teď tady přiděláme další dva. Tak a teď jsme tak nějak, to musíme dodělat ve středu a to bude... Jo, tady možná nedává sloup žádnej. Jo, to bude asi nejlepší. A tady to uděláme takhle, tady by teoreticky mohly být pece, to není špatný nápad úplně. Tady taky nevím, co uděláme. Tady jsem dřív mýval vstup do branchmineu, teďko mám branchmine udělaný venku. A... Moment ještě. Lidi, klasicky jsem nechal zapnutou gamu na 15, takže... jsem neviděl, kde je tady světlo a kde ne, což teďkom tak nějak budu potřebovat. Jinak tam ještě potřebám glowstony a něco, možná sklo, nevím. Tam prostě to jednoduše nějak musíme vymyslet s tím osvětlením. Tak tady ty bedny, co u sebe mám, asi úplně stačit nebudou. Takže já semka vyskládám, nevím, jestli to taky nemám udělat ve střihu nebo v prostřihu, nevím. A teďkom tady musíme pořešit osvětlení, takže já bych všechny ty torčky zhasnul. Tak, skládáme další torčky, další čestky. Majnek si plete čestky s torčkama, OK. Ne, tady už ne, tady už nebudou. Tak. Osvětlení časem pořešíme trošku líp, ale zatím bych to udělal jednoduše takhle. Jo, asi jo. Jednoduše zatím takhle torčkama. A tady ještě nevím, co uděláme. Tady, jo, jasně, tady už mi tady uděláme automatickou výpalovnu. Tady bude jenom taková výpalovna. Prostě taková menší výpalovna. Tak, tady takhle dodáme schody. Asi myslím, že tam mají být schody, nevím. Ten sklad tak můžeme designově kdykoliv upravit, asi nepamatuju, jak jsem to mýval. Přesně. Ale takhle nějak to bylo. Teoreticky bych mohl udělat ještě jednu věc. Za prvý zmizne tady ta mezera jednobloková, což, která se mně moc nelíbí. A za druhý je tam další prostor na čestky, což asi taky není úplně špatný. Tak, tady to takhle nějak osvětlíme provizorně. Tady taky to osvětlení upravím. OK, osvětlení už mělo mít tak nějak pořešený. A teď si půjdu asi vyrobit ty item framey.
I když ne, ještě prvně vyskládáme tady tu postel, hodíme tady. Je prostě bude postel, tak. Teoreticky jsem mohl udělat dvojitou, ale to by tady zase nevycházelo moc symetricky, takže ještě uvidím, jak to udělám. Tady, teďko máme enchanták. Tak. Jako tady enchantovat úplně moc zase nebudeme, ale přece jenom, když jsme něco chtěli enchantnout. Tady přemýšlím, jak to udělám. Asi takhle. Tak, tady ještě potom dodám nějaký čestky a já nevím co všechno. Čestku semka můžu dodat tečkom, tady jednu, tady druhou. Zatím časem to ještě můžeme všechno dodělat. Nějaké osvětlení. Tak. Tady to ještě trošku osvětlíme líp. Já budu muset do příštího dílu asi zajít si pro glowstony do nedru, abych to tady trošičku líp osvětlil. Těch glowstonů možná jestli nějaký mám, tak hodně málo. Ale by to zatím teda mohlo stačit, že dám jednu torčku semka. Tak. Nahoře to zatím asi řešit nebudeme. Co tady mám dalšího, krafťáky, ty si semka taky někam dám. A to asi semka tady do těch, tady před toto, před ty sloupy. A jsme tady měli ty krafťáky prostě všude, kde by se mohly hodit, tak. Si myslím, že nevypadá úplně špatně, máme tady blastfornejce a obyčejný PC, to zatím řešit úplně nebudu. Ale vezmu si ten stonecutter a ten tady zatím taky někam dám, třeba. Můžu ho dát zatím semka. Teď by si odložil to, co nepotřebuju. Takže tady tyhle ty věci. Samozřejmě všechno. Udělám si item framey, který, počkej, si můžu udělat i z tohohle dřeva. Klasky. Co vezmu takhle všechno a půjdu ještě dovnitř. Uděláme si klacky. To asi nám stačit nebude. To je práce s tím, to nestačí. To už musí stačit konečně, ne? Ačkej, to jsem úplně nechtěl, tohle. Tak, tohle jsem chtěl. Krásně, že nám tady zbyly dvě kůže. Všechny item framey pravděpodobně nám. Takhle, určitě tam asi nevyjdou ty, co máme. Ale minimálně. Jo, se shiftem. Počkej, to jde, když je tam torčka, OK. Tak tady prostě dáme item framey, tam dáme potom itemy, abychom věděli, kde co máme. Minimálně, než si na to zvykneme. Takže by to na druhou stranu, to by nebylo špatný možná, to mi na druhé straně. Zkusme to dát takhle. No, nevím, nechám to asi tak. Ne, na zemle. Počkej, tam jdou dát takhle. Jo, to je dobrý, to je dobrý, to jsem nevěděl ani. Tak, vyzbylo nám to krásně na všechny čestky, což jako nechápu, jak se to mohlo stát. Asi jsem se nějak přepočítal. A zašel bych se tak nějak pomalu stěhovat, to bych udělal z timelapsu. Podívám se, jak dlouho nahrávám. Plus minus půl hodiny, to video bude mít asi po 20 minut hodně. Tak 15 možná, tam bylo tam hodně střihů. A já si teďkom začnu stěhovat všechno, co tady mám. Takže si užijte timelapse.
Tak já jsem se tak nějak našel takový lepší systém v tom už, protože trvalo to hrozně dlouho, takže jsem to asi teďkom pravděpodobně hodně střihnul a mě až teďkom, jak mám všechno dřevo pohromadě, mně vlastně došlo, jaký mám neuvěřitelný zásoby dřeva. Tady mám prostě, já nevím, asi, to je hodně, to je asi 12 taků dřeva skoro. A plus mám ještě tohle. Prostě nechápu, kde jsem to vzal, ale někde jsem to očividně vzal. A tady mám sandstone, nevím, jestli sem kam mám dát i sklo, to s tím hodně souvisí, bych řekl, s tím pískem a sandstonem. Jelikož se sklo dělá z písku. Tak, tady ještě nevím, co bude, tady vydal takové věci jako nether bloky a tak. Jo, nether bricky, soul sandy, tady tohle, toto, tam vydal takové věci prostě. Tady sem kam můžu dát třeba toto. Tak. Tady to můžu zatím takhle nechat namíchaný všechno a tady mám ještě klacky a tady bych dal už začínal takové věci jako jídlo. Takže tady to asi naházím zatím takhle taky všechno dohromady. Tady to nemá cenu moc porovnávat. Doběhnu si pro další věci. Tady náhodou nemám. Jasný, tohle to teď použiju asi. A vezmu takové věci, co se týká třeba farem, jako věci jako obilí a tak. To nebudu brát už jako výrobek. Tady sazeničky to vezmu, tady ty věci taky vezmu, houby a to taky. Už nemám místo. Ok, takže se vrátíme. Tak já jsem tam takhle, tak, maso a tady vydal věci, co se týkají farem, to znamená, že takovýhle věci, jako semínka, obilí, brambory, mrkve sem karáme, když takový truhly bych udělal dvě na tyhle ty věci, protože toho bude fakt hodně. A tady vydal spíš asi čistě věci, co se dají zasadit. Znamená, že houby semka můžeme dát taky třeba. Si myslím, že tím nic neskazíme. Tohle se dá taky zasadit. Je to semka taky dáme. Porovnat si to můžu detailně potom za kamerou. To není žádný problém. Takhle můžu dát obě sazeničky, tak. Tady naházíme věci jako kytky, listí a tak. To vajíčko nevím, co tady dělá. Nevím, kde jsem ho vzal. Skočím pro další věci. Super, nesu další věci a začneme tak nějak skládat i mob dropy, ze kterých už jsem si vzal kosti, kterých tam mám taky docela dost, na to budu mít taky speciální čestku. Hlavně kvůli těm kostím a semka takhle můžu dát třeba to listí. Mimochodem jsem si vzal enderbednu, kterou stejně někde položím, ale nevím kde, asi tady, tak. Tady mi mohla vypadat dobře. Tak tady můžeme naskládat věci jako to listí třeba. Ale takhle to chci, tak. Tady takhle budou kytky všechny možný. Super. Máme tady i další kytky. Je tady toho ještě máme. Tady máme ještě sazeničky, ty patří sem. Semínka patří taky sem. To patří sem. Melouny, ty jo, melouny. Tak to bude asi jídlo už tohle. Tady jsou sazeničky melounu zase. Cukr. Pak tady mám tohleto, tohle a tohleto jabka patří do jídla. Máme tady ty kelp podmorský. Pak tady máme to úplně ne. A tady tohleto. Kam to dáme? Dá se cukr jíst? Nedá. Ale kam ho dáme? Kam ho dáme? Mohl bych ho teoreticky taky dát semka. Dáme ho do jídla, to myslím, že rou koně ne. Semka teda dáme už mob dropy. Tak. Tady bude miliarda kostí v prvních dvou řádcích. Vracím se zpátky, z mob dropu mi tam zbývají už jenom kosti, kterých tam mám hrozně moc. A možná ještě nějaký peří, toho mám taky dost. Protože jsem byl pokosit slepice za kamerou.
Tak. Ty kosti tady to bohužel stačit nebude, takže kosti potom odložíme někam úplně jinam. Protože tady nemůže mít celý tenhle zarvaný jenom kostí, má celou bednu. Tak tady prostě budou takové věci. Co tady takhle bych to mohl. Tak. Co máme dál? Jo, ty melony jsem chtěl tady vyložit. Melony a dýně, nevím kam je mám dát, spíš jenom asi do toho jídla. Dá se z toho dělat jídlo, dobře, nechám to v jídle zatím. To můžu ještě kdykoliv porovnat. A tady další momdropy. Mimochodem, v nejbližší době bych plánuju tak do 10 dílů udělat už mobtrapku, která by se hodila na gunpowder, jelikož bych chtěl udělat ohňostroj na konci roku, a to už jsem taky zmiňoval. Tak tady jsou nějaké další věci, počkej, to nějak porovnám líp trošku. Tak, blaze powder, dobře, to takhle dám asi do jednoho, tak. To mám taky toho, takhle, do toho mám totiž málo. To tam mám taky, magma creamy taky, a ty vlny, ty jo, to nevím kam dám. Tak, tohle by to teda asi tak nějak mohlo být, si myslím. Bone meal bych dal spíš tady takhle semka. Třeba tady do toho spodního řádku, skočíme pro další věci, ale už je tam tma, což se mně nelíbí. Budu tam ubáci. Vyspíme se, vezmu si luk, já jsem odložil luk, kam jsem sakra dal luk do prčic. Já jsem někam dal luk. Fakt že jo, já jsem někam dal luk. Vezmeme si radši luk, kdyby náhodou tady byli creepři. Který nevidím, což je dobrá zpráva. Lidi s těma kostima jsem se fakt zbláznil, jsem si semka přinesl miliardu staků kostí. Ježišmarja, to jsem nechtěl. Tady vyházíme teda ten zbytek. To prostě udělám potom nějaký sklad, kde budou jenom přebytečné věci, jako třeba cobblestone, který ho za chvilku budu mít taky dost určitě. Teď jsme ho hodně vypotřebovali na stavbu baráku. Já tam mám tak nějak v rámci možností hotový a víc si to potom porovnám za kamerou. Třeba tady jsem se díval, že mám hrozný ještě bordel, že to nemám uspořádaný. A teďkom jsem tak nějak se zapomněl vyspat a jsou tady, je tady nějaký bordel, tak to zabijeme. Tak dáme na hit. Jo, dobrý, ten dokonce uhořel. A přemýšlím ještě, jak si vybavíme víc ten barák. Co se týče třeba těch tady týhle tý místnosti. Semka bychom ještě něco mohli dát. Můžeme semka dát nějaký dvě čestky. Ty by tady mohly vypadat dobře. Dáme si tam třeba krafťák. Nebo dva krafťáky. A můžeme si tam dát ještě. Třeba knihovny, na který teďkom nemám místo, bohužel. Tady přesně dám tu dvojitou postel, nevím teda, jak to tady bude, jak to bude vypadat, ale dám mi semka. A semka si jenom takhle můžeme tak kraťáky, mezi to třeba knihovny nebo něco. To ještě uvidíme, jak to udělám. Zatím bych to teda nechal tady. Zatím bych to nechal tak. A já doufám teda, že se vám můj baráček líbí. A že se vám líbilo dnešní video. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, komentář, můžete video nazdílet, za to budu moc rád a uvidíme se u příštích videí. Ahoj!